Ústecký pěvecký sbor, sopranistka Jana Červinková a varhanice Michaela Fischerová. Ti všichni v ústeckém kostele svatého Petra a Pavla zpívali a hráli ve snaze získat peníze na nový kostelní zvon. Ten stávající, který je zde umístěn, je totiž nepůvodní a pro potřeby kostela nevyhovující. Benefiční koncert uspořádala Kateřina Šaldová z Ličenic nedaleko Úštěka. Stala se akce, která vlastně vzešla jenom z té potřeby soudržnosti pomoct nějakým způsobem městu. Byl to takový jenom impuls a vlastně došlo k tomu, že spousta lidí se spojila prostě pro dobrou věc a chtěli jsme my jako občané prostě přispět svou troškou do toho, aby to naše město bylo krásnější. Veřejná sbírka na zvon do kostela Petra a Pavla v Úštěku běží už od roku 2012. Cena nového zvonu se za tu dobu zdvojnásobila. Původní plán byl 500 000 korun, ta cena od roku 2012 vzrostla jednou tolik, takže předpokládaný výběr na nový zvon nebo na nový odlitek zvonu je 1 000 000 korun. V rámci koncertu se na výrobu zvonu pro Úštěcký kostel podařilo získat 24 470 korun. Přispívat můžete i dál, třeba do pokladniček, které najdete na podatelně městského úřadu, v Úštěckém infocentru a také přímo v kostele. Musíme respektive trošku asi zvýšit úsilí a chtěli bychom v tom pokračovat. Nechceme, aby to byla pouze jednorázová akce, chceme, aby těch akcí bylo více. Nicméně bude to následovat, teď přes Vánoce samozřejmě bude Rybovka, plus vlastně od jara budeme pokračovat v koncertech a prostě bychom chtěli to tematicky ladit sem do kostela, protože prostě přece jenom je to zvon a je to pro kostel, takže chtěli bychom pokračovat. Není to určitě jenom jednorázová akce. Cestou případného úvěru město Úštěk jít nechce, přesto se kostelu svatého Petra a Pavla blízká na lepší časy. Je tady nová cesta, kdy přes jednoho našeho kolegu, který se hodně angažuje v Úštěku, nově víme, že v Německu, tuším je to v Hamburku, jsou uskladněny zvony, které byly rekvírovány vlastně v rámci druhé světové války. To znamená, že i to by byla cesta, abychom o jeden požádali a nějakým způsobem ho dopravili zpátky do Úštěka. Nemusí to být originál, ale aspoň typologově stejný nebo typicky stejný tomu, co tady původně byl. Pokud by se podařilo zvon získat tímto způsobem, peníze z veřejné sbírky by šly na opravu a zvelebení úštěckých památek.